Takže zdravím, dámy a pánové, jenom vás chci upozornit, že vlastně mám také svůj Twitch kanál, na kterém občas tak jednou či dvakrát, nebo možná i v lepších možnostech víckrát týdně tam běží streamy. Většinou jsou buď odpoledne nebo dopoledne a budu tam streamovat postupně videohry. Teďka mám v plánu Far Cry 5 se Season Passem, takže tam budou ještě k tomu tři příběhová rozšíření, takže na to se můžete na příštích streamech těšit. No a ještě nějaké další herní tituly tam budou také zastoupeny, takže tak. Nicméně ty záznamy ze streamů budu vlastně postovat i zde na YouTube, takže abyste o ně nepřišli, kdyby náhodou vlastně vypršela jejich platnost na Twitchi, takže vlastně můžete na ty záznamy ze streamu koukat, kdybyste ten stream nestihli, tak můžete na něj ten záznam koukat i tady na mém YouTube kanále, takže to je jen takový rychlý update, no a uvidíme se asi tady ve čtvrtek dopoledne na streamu, kde budu streamovat Far Cry 5 přes službu GeForce Now. Takže to by bylo všechno a mějte se, takže zatím čau.